vás na kanálu Michal Frka spisovatel. A nyní se nacházím před palácem větru, který se jmenuje Hava Mahal. Naproti byla kobra. A dovnitř bohužel nepůjdeme. Je tohle Jaipur, růžové město, staré město, stará část. A nyní pokračujeme po rodice dalších památek. Už mě volají do auta, takže musím jít. Takže tímto se loučím. Prozatím.